Takže krásné dobré ráno, je víkend, já jsem nemusela vstávat, mohla jsem se vyspat. Manžel vzal děti bobovat, protože venku, to je jako doslova. Winter Wonderland, jako doslova. Toho sněhu napadla taková hromada. Máme z toho všichni radost. Takže já se teďka půjdu převlíknout, vezmu si mikinu, je mi hrozná zima, takhle v županu a půjdu se namalovat. Moje krásná nová huňata, chlupata, mikina SHM-ka. Budete se na ní ptát, pravděpodobně už jste se na ní ptali pod nějakým tím videem, kde jsem ji měla, takže pro ty z vás, kdo se budou ptát tentokrát, je SHM-ka a je teplonká a krásně chlupata. Navíc má i kapucu. Já si svážu vlasy do drdolu na malování, potom si s těma vlasama něco udělám každopádně. Tohle je vlogmas číslo 4, pokud se nepletu. Myslím si, že 4, začínám čtvrtý díl. Uvidím, co bude v tomhle díle. Je to takový nepředvídatelný, protože i když vlastně ne, vím, já tady mám asi 4 nebo 5 obrovských krabic s věcmi, které potřebuju rozbalit. Nejsou to teda věci pro mě, jsou to vlastně dárky pro zaměstnance. Tak jsem si říkala, že vám část z toho asi ukážu, protože je potřeba o Vánocích rozdávat radost a udělat radost. Takže já každý rok nakupuju vlastně nějaké věci. Většinou to jsou nějaké takové ty jako hezký vánoční balíčky. Tak to jsem si říkala, že si tady rozbalíme, ale já si jako první půjdu namalovat a půjdu si teda něco udělat s těma vlasama, abych vás tady nestala. Strašila. Tonikum, sérum, oční krém a samozřejmě hydratační krém. Merry Christmas, baby. Nezapomínejte na SPF-ko ani v zimě. Já tady mám tuhle 30 od Supergoop Unseen Sunscreen, což je strašně tekutý to je, takže teďka nechci, aby mi to steklo. Což je vlastně primer, ale zároveň SPF-ko, což mi přijde úplně ideální. Má takovou silikonovou konzistenci, takže pokud nemáte rádi silikonové konzistence, tak respektive to je taková ta sametově krémová silikonová konzistence. Pokud je nemáte rádi, tak tohle asi nebude úplně pro vás, ale mě to strašně vyhovuje, protože to je doopravdy primer. Ty make-upy na tom vypadají pěkně. A zároveň máte dva v jednom produktu, to znamená připravená pleť na make-up a zároveň to SPF-ko. Mě to takhle vyhovuje, protože mám spoustu oblíbených hydratačních přípravků, který neobsahují SPF-ko, tak mám vlastně takhle SPF-ko potom v primeru a v make-upu. Nebo teda většinou v make-upu. Já jsem si pročítala včera večer komentáře na YouTube. Za všechny vám děkuju. Jsou úplně úžasný a je to pro mě taková jako validace toho, co dělám, že se vám to líbí a za každý jeden ten komentář děkuju a všechny je čtu. A jak jsem si je včera četla, tak se mi tam objevil komentář pod tím videem s abdominoplastikou, což je, já nevím, 3-4 roky starý video, jako už je to fakt hodně starý video, bude fakt tak jako rok 2019, já nevím přesně, kdy jsem tam byla, ale už je to prostě starší. A objevil se mi tam komentář, někdo mi tam napsal, jestli jsem radši neměla jít na plastiku obličeje. Jsem se tomu tak strašně zasmála, jako já chápu, že mě to asi mělo jako urazit, že mám jako ošklivý obličej, že jsem jako hnusná, že místo plastiky břicha jsem měla jít na plastiku obličeje. Já jako vím, že to mělo být jako hate komentář a že mě to mělo urazit a že mi to mělo ublížit. To strašně rozesmála, já nevím proč. Ale vlastně jsem si díky tomu jako uvědomila, že jsem ušla kus cesty. Já jsem se nikdy netajila tím, že mám nízký sebevědomí, že se dost často necítím komfortně ve svém vlastním těle, s tím, jak vypadám a trošku prostě bojuju s tím sebevědomím. Já si myslím, že tohle je problém spousty z nás. Někdo to má jenom během menstruace, kdy ty hormony šílej. Někdo s tím takhle bojuje celý život. Si tady dám make-up. Já totiž testuju ten nový Futurist Skin Tint Serum with Botanical Oil Infusion. Já bych řekla, že to balení je větší, že ho je víc, protože on je tekutější a taky nemá takový krytí, tak ho spotřebujete na celý ten obličej trošku víc než klasického make-upu, takže je dobrý, že ho je víc. A beru si na to tenhle Shiseido štětec, který je fantastický. Jako tahle ta gumová houbička,
ta mi popraskala, ale je to jako moje vina, protože se s tím hrály děti, kocouři a tak podobně. Ale tu já jsem stejně nepoužívala, ta mi neseděla, takže já používám hlavně ten štětec a ten je fantastický. Úplně všechny make-upy s ním zapracujete bez jakýchkoliv šmouch. Jako určitě uvažuji o tom, že si koupím další, protože mě štve, jak mám prasklou tu houbičku. Každopádně, chtěla jsem tím vlastně říct, že občas všichni bojujeme, nebo většina z nás asi občas bojuje s tím, že se třeba necítí dobře, nebo že má pocit, že není dostatečně dobrá v něčem, nebo že není dostatečně krásná, úspěšná, že není dostatečně dobrá máma a bojuju s tím i já. A vlastně díky tomuhle komentáři, který mě neurazil a neublížil mi, tak jsem si vlastně uvědomila, že jsem ušla obrovský kus cesty, protože jsem si stoprocentně jistá, že kdyby mi takovýhle komentář přišel pod to video v ten moment, kdy jsem ho točila po té abdominoplastice, tak by mi určitě ublížil a určitě by mě negativně ovlivnil a teď se nic takového nestalo. Takže vlastně jako tak trošku tleskám sama sobě, že se mi daří nacházet nějaký jako pozitivnější a vyrovnanější stav mysli. Tohle je make-up na normální smíšenou až suchou pleť, bych řekla. Je velice přirozený, jakože fakt velice přirozený. Já, když se podívám i opravdu jakože zblízka, se pokusím ještě víc přiblížit, já i když se podívám fakt jako úplně zblízka, tak na té pleti není vidět, že bych měla make-up, ale krytí tam je. Samozřejmě není to krytí ve smyslu jako krytí, je to skin tint serum, ale to sjednocení je fakt krásný, jak můžete vidět, nebo doufám, že to můžete vidět. Tohle se podle mě fakt povedlo a pro ty z vás, kdo chcete make-up, který sjednotí tu pleť, jakože fakt hezký sjednotí, ale nebude vidět na té pleti a bude o tu pleť pečovat a nebude to takový ten jako hutný, těžší, krycí make-up, tak tohle to vypadá skvěle. A navíc, já už jsem ho teda nosila i normálně během běžného pracovního týdne a musím říct, že je teda jako neskutečně dobře drží. Já mám většinu u těchto z těch jakoby méně krycích a víc jako tintových make-upů ten problém, že se strašně rychle z té pleti otírají, takže třeba když se vysmrkám, tak mi zmizí z nosu, což bývá můj častý problém, zejména teď, jak je zimní období na stydnutí. A teda prostě, jestli něco Estée Lauder umí, ať už je to teda Double Wear, nebo právě tenhle ten make-up, tak on drží jako přibitej a fakt přežije i to smrkání, takže to krytí je sice menší, ale zároveň to není tak, že by vám to potom na té pleti nedrželo, takže to je za mě úplně super, já si jdu pro balsám na rty, jako obvykle. Já mám úplně čistý, umytej štětec. Až se mi ho skoro nechce používat, ale je to můj oblíbený na pudr, je to teda od Zoevy. Lux Face Definer. Zároveň jsem teda taky přemýšlela o tom, že vlastně tohle je urážka úplně takového toho největšího dna za mě, protože pokud urážíte něco, co člověk nemůže ovlivnit, jako je například jeho obličej, nebo jako jsou jeho zuby, tak to mi přijde úplně jako, že si říkám, to fakt prostě napíše někdo, kdo je hloupej a kdo neví nic o životě. Jasně, člověk může argumentovat, že některé věci jsou věci, se kterými se dá něco dělat. Ale na druhou stranu, tohle je to přesně to, co vytváří ten obrovský tlak na nás. Všichni říkají, jako zlý sociální sítě, negativně nás to ovlivňuje, ale potom ty samý lidi právě chodějí a dělají takovéhle věci, což jako absolutně nikdy nepochopím, protože jako urážet někoho. Jasně, pokud někdo lže, ubližuje někomu, tak jasně, tomu asi nebudete říkat samý hezký a milý věci, ale jako reálně, kdo si zaslouží, aby mu někdo na internetu nadával jenom proto, že se rozhodne něco přidávat na internet. Tohle je jako věčný téma a já vím, že tímhle mým povídáním se vlastně jako nic nezmění. Jsem si toho vědomá, tady lítá všude ten pudr, jsem si toho vědomá, že moje povídání na tom nezmění nic, nula. Ale zároveň jsem o tom mluvit chtěla, protože si myslím, že když se o tom mluvit nebude, tak si to spousta lidí možná ani neuvědomí. Já třeba nevím jak vy, ale já jsem nikdy v životě nikomu nenapsala negativní komentář. Já jakoby nevidím ten důvod, já nevidím proč. To mi přijde, že to je fakt jenom v momentě, kdy chcete někoho naštvat, kdy prostě mu chcete zkazit den a já si říkám, proč bych něco takového dělala. A ano, občas se stane, že i já třeba u některých influencerů vidím, že neoznačili reklamu, že lžou, ale na druhou stranu, abych šla a začala někoho sprostě urážet. Chápete mě? To je to samé, jako když mi někdo píše, že mám naprosto odporný obočí a že se mu z něho chce zvracet. A já vždycky, když to čtu, tak si říkám, já vám ukážu moje obočí zblízka. Ano, tohle je moje obočí, jenom učesaný a neupravený. A já si vždycky, když to čtu, říkám, vždyť je to
pár chlupů, který jsem si učesala. Co ty lidi musí mít v životě za problémy a za starosti, že řeší něčích pár chloupků. Chápete mě? Navíc teda, když je to věc, která není trvalá, která se dá velice jednoduše změnit, a je to vlastně jenom o tom, že se někomu nelíbí, jakým způsobem si to obočí upravuju. Jako jasný, já to chápu, že se to nemusí líbit každému. A na druhou stranu si říkám, že přece musí být jasný, že když si ho takhle upravuju, tak se to mně líbí. A říkám si, proč bych to měla měnit kvůli tomu, že někomu jinému se to nelíbí. Chápete mě? Jako taky mě to ovlivňuje, nebudu lhát. Už jsem se ptala lidí ve svém okolí, nikoliv teda na internetu, ale ptala jsem se vyloženě jako lidí z mojí rodiny a z mých kamarádek. Jestli jako já s mým obočím něco špatně, protože mi často chodí tyhle ty zprávy zrovna o obočí. A ptala jsem se jich, aby mi řekli jako fakt zcela upřímně, jako co si o tom myslí. A třeba můj manžel, se kterým to samozřejmě řeším nejčastěji, protože je první po ruce, tak ten mi řekl, jo, máš ho takový výraznější, ale mně se to taky líbí. Takže vlastně jako asi všechno v pořádku. A zrovna manžel je přesně ten typ, že když si oblíknu nějaký oblečení, který se mu nelíbí, tak mi řekne, jo, to vypadá zvláštně, takže... Takže to rozhodně není tak, že by mi lichotil za každou cenu, že by mi nedokázal něco jako kriticky zhodnotit. Je schopný a úplně v pohodě s tím, že mi řekne, že se mu třeba něco nelíbí, stává se to relativně často, ale zrovna to obočí mi říkal, že to je úplně v pohodě. Asi beru druhý štětec, tentokrát na tvářenku. Vůbec mi nevadí, že jsem si omylem koupila dva. A smíchám si tyhle dva pudry. Tohle je ten rozjasňující pudr a tohle je krásná tvářenka. A závěrem, čímž bych teda ukončila tohle téma, o kterém jsem chtěla mluvit, je to, že jsem si vlastně jako říkala, že pokud moje obočí je ta jakoby nejvíc negativní věc na mě, tak jsem vlastně asi úplně v pohodě, ne? Mě jakoby ošklivý nebo vyloženě hnusný komentáře naštěstí moc nechodí. A když už mi nějaký přijde, tak se většinou týká mýho obočí. Takže si vlastně říkám, že jestli je můj největší negativní rys moje obočí, tak to jsem vlastně jako šťastný člověk. Já jsem si říkala, co je špatně, já jsem si zapomněla dát bronzer na nos. Každopádně, já mám tady toho leoparda od Hourglass. Myslím si, že je ještě někde na prodejnách, ale online už se koupit nedá. A je tady tenhle ten bronzer a já jsem o tom chtěla mluvit, že vám to tady takhle zrecenzuju, byť už to nedá sehnat, ale je to určitě dobrý vědět i do budoucích let, protože ty Hourglass paletky jsou vždycky lákavý. Tenhle bronzer, ten, který není jakoby mramorovaný, ten mi přijde, že se hůř rozmazává. Už jsem si toho vlastně všimla. A myslím si, že vím, o čem mluvím, protože těch Hourglass paletek mám jako nespočet. Já jsem to vlastně poprvé zaregistrovala u téhle paletky. To byla tak nějaká ta limitka, rok, dva zpátky, nevím teďka přesně. Ale ten bronzer, který není mramorovaný, se hůř rozmazává a není podle mě na té pleti tak pěkný, jako tady teďka nemám asi jako lepší ukázku. Není tak pěkný jako ty verze, které jsou mramorovaný. Já už mám teda skoro spotřebovaný, takže to není moc vidět. Stejně tak v tomhle případě. Každopádně ty odstíny, které jsou s tím marblováním, tak ty mi přijdou jakoby kvalitou lepší, líp se s nima pracuje, líp se rozmazávají, líp se jakoby ztrácejí na té pleti. Kdežto tyhle odstíny, které jsou právě takhle jako celiství, že tam není to marblování, tak ty mi přijdou, že jsou o malinko horší. Já vůbec neříkám, že jsou špatný, nebo že se s nima nedá vytvořit krásný líčení, to jako vůbec, ale zároveň mi asi víc vyhovujou ty bronzery, které mají tuhle jakoby marble konzistenci. To je vždycky tak super pocit, když se člověk namaluje, tak se hned cítí lépe. To sebevědomí je podle mě velký téma a často o něm přemýšlím, protože se mě to samotný týká. Na jednu stranu vídám na sociálních sítích obrovskou kritiku vlastně za to, že se někdo upravuje, že si někdo nechá udělat rty, nebo prsa, nebo že si nechá udělat nos, prostě jakýkoliv úpravy nebo nějaký výplně a tak dále. Ale na druhou stranu potom úplně ty samý lidi píšou vlastně jako ve své podstatě cizím lidem, že jsou hnusní, že by si měli nechat udělat plastiku obličeje, že mají hnusný nos, hnusný obočí, někdo je moc hubenej, někdo je moc tlustej, někdo je moc svalnatej. A já si vlastně říkám, co ty lidi chtějí, ty lidi vlastně jako ve skutečnosti od lidí, co vystupují na internetu, nechtějí vlastně jako v podstatě vůbec nic, oni si prostě asi jenom potřebují ulevit.
Což je vlastně strašná škoda, protože po čase stejně zjistíte, nebo někdo to možná nezjistí nikdy, ale s určitým odstupem zjistíte, že to vnitřní štěstí a ta spokojenost nevzniká tím, že budete urážet a schazovat někoho dalšího. Já se přiznám, že já jsem byla jako divoký dítě a měla jsem dost divoký mládí a taky jsem musela dospět a zrozumět a že jsem si stoprocentně prošla jakoby obrovskou proměnou z toho bláznivého dítěte do relativně dospělé osoby a že to trvalo spoustu let a že to chtělo spoustu životních zkušeností a spoustu životních ran, abych se dostala tam, kde jsem. A jedna z věcí, která mi úplně ze všeho nejvíc pomohla v tom osobním růstu, tak bylo stoprocentně to, že jsem si fakt vzala k srdci takovou tu radu, že se říká, pokud vám na někom něco vadí, tak se podívejte sami k sobě, proč vám to tak strašně vadí. Teď se nebavíme o tom, že někdo lže nebo podvádí a vám to vadí, to je asi jako úplně v pořádku, ale pokud vás jako někdo irituje vnitřně kvůli tomu, jak vypadá, nebo kvůli tomu, co dělá, nebo jak se má, tak je potom dobrý podívat se fakt dovnitř, do sebe, proč tomu tak je, proč vám to vadí, proč vás to irituje. A většinou zjistíte, že to jádro toho problému není u té osoby, která vám vadí, ale ve vás. A v momentě, kdy já jsem tohle začala doopravdy jako dělat, že když mi někdo vadil, tak jsem se zeptala sama sebe, proč to tak je, tak jsem potom většinou přišla na to, že to je nějaká nespokojenost se mnou samotnou a s mým životem, s něčím, co já dělám nebo nedělám, s něčím, co je prostě špatně. A v momentě, kdy jsem si to uvědomila a začala jsem na tom pracovat, tak mi všechny tyhle věci přestaly vadit i u ostatních a mám svatý pokoj. Si dneska nebudu dělat stíny ani linky, teďka si jenom už pročešu obočí a dám si řasenku. Si myslím, že tohle je takové jako easy víkendovej make-up, který mi na volný den bude bohatě stačit. Takže byť jsem to teda jako neplánovala, protože tohle teda plánovaný nebylo vůbec. Já když jsem vstala, natáčela jsem vám ten úvod v tom županu, tak jsem ještě ani nevěděla, že vám natočím líčení, ani že se takhle rozpovídám, ale myslím si, že to je takový jako organický content, dejme tomu, že to snad nebude vadit. A taky si myslím, že se to vlastně k těm Vánocům tematicky hodí, protože pořád dokola se všude opakuje, Vánoce by měly být o klidu, o pohodě, o tom, že rodina spolu, že jsou na sebe lidi hodní a dobrý skutky a vánoční kouzla, přání. Ale potom jako ve výsledku nemám pocit, že by to za tolik lidí dodržovalo. Lidi se hádají pořád stejně, lidi jsou na sebe zlí pořád stejně a je to škoda. Na druhou stranu já si myslím, že lidi by na sebe měli být hodní celý rok, nikoliv jen o Vánocích, což je asi úplně jasný. Když už vás tady teda takhle mám a povídáme si, tak jsem jenom chtěla zmínit, že každoročně se začne řešit, kdo, co a kolik komu kupuje za dárky a proč a že nikdo to nekupuje. Bych jenom chtěla říct, že jsou v pořádku úplně všechny varianty, ať už dárky kupujete, nekupujete, ať už jich kupujete málo nebo hodně, tak je to jenom vaše věc. Pokud vás a vaši rodinu to dělá šťastnými a spokojenými, tak si to nenechte od nikoho zkazit. Když to vztáhnu na sebe, tak jasně někomu může přijít excesivní množství dárku, který třeba já kupuju někomu, nebo který si naše rodina dává. Na druhou stranu, já teďka možná řeknu něco, co se někomu nebude líbit, ale na druhou stranu, já si jako nemyslím, že je někdo lepší člověk než já, jenom proto, že si řekl, my si dárky nedáváme, protože Vánoce mají být o rodině. Protože to, že my si dárky dáváme, přece neznamená, že moji rodinu nemiluju a že nejsme šťastní a spokojení. A opravdu si nemyslím, že je v pořádku se morálně povyšovat nad někoho, kdo si dává dárky o Vánoce. A ano, i takových komentářů se vždycky během Vánoc vyrojí miliony. Nejenom teda u mě, já jsem naštěstí velmi malý influencer a já jsem za to vlastně ráda, protože mi díky bohu za to nechodí potom ty desítky, stovky hnusných komentářů, se kterými bych se musela mentálně vyrovnávat. Já mám hotový make-up, budu se učesat, asi si stejně udělám culík, když jsem tady takhle na doma, takže ano, budu mít v podstatě stejný outfit jako v tom minulém vlogu a stejný účes, ale mě ty rozpuštěný vlasy překáží. A půjdem si rozbalit nějaký ty krabice, co tady mám. Tak. Jako nechtělo se mi, ale tak jsem si ty vlasy vyfoukala kvůli vám. Tady jsou ty balíky, které bych měla rozbalit. A ano, jsou obrovský a
Je jich 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jako první si ale udělám kafe. Nutně ho potřebuju. A jako první jdu rozbalit tuhle krabici od Grizzly. Já jsem dostala od nich ten slevový kód, tak jsem si říkala, že to rovnou využiju, protože jsem si nakoupila se svým vlastním slevovým kódem. Ale nejsou tam teda věci pro mě, nebo pro nás, respektive možná něco malého, ano. Ale v první řadě jsou tady věci pro naše zaměstnance, protože mně se strašně líbily ty jejich jakoby ořechový vánoční sady. Já vám to hnedka ukážu, a to zase nedokážu popsat. Hned vám to ukážu. Tyhle Christmas mix, kde jsou mandle v medu a perníku, to zní strašně dobře, cashew ořechy, brusinky a kousky hořký belgický čokolády. A právě protože to je takovýhle krásný vánoční balení, tak nám to přišlo s manželem jako skvělý tip na dárek, že bychom jich mohli nakoupit, takže jich tady máme hodně, a dát to právě lidem od nás, takže si myslím, že si pochutnej a že budou mít radost. Je jich tady hromada, všechny tyhle zabalené balíčky, mimochodem super balení, Grizzly, tleskám. Ve všech je právě tenhle vánoční set ořechů a mňamek. No a já jsem samozřejmě taky neodolala a tahle jedna jediná věc je pro mě, ale těším se na ní nesmírně. Vy už budete vědět, co to je, protože já jsem vám to už říkala několikrát. Apple pie, máslo, který je fantastický. Ježíš Maria, jak já ho miluju. Já jsem koukala na recenze na Grizzly, na tohle máslo, protože mě zajímalo, jestli jsou z toho všichni tak hotoví jako já. A ty recenze byly rozporuplný. Takže já bych jenom chtěla říct, kdybyste si to někdo pořizoval, na moje doporučení, že to není takový to typický ořechový máslo, jako když si koupíte arašidový máslo, mandlový máslo a tak dále. Tohle je spíš taková jako mňamka. Skvělý, když si dáte prostě lžičku do jogurtu, obsahuje to vyloženě jako kousíčky, malinký kousíčky jablek. Nechutná to úplně jako jablečný koláč. Chutná to jako jablka, karamel a pekany. A je to naprosto, naprosto fantastický. Ta moje sleva, kdyby náhodou někdo chtěl ještě využít, tak je to 10% na všechno a je to luciewing.cz nebo pro Slovensko luciewing.sk. Tohle je můj nákup. Zejména dárky pro ostatní a potom tohle máslo pro mě, protože já jsem ho snědla už, co jsem měla, takže jsem si koupila další. Ano. A já jdu na rozbalování těch dalších 5 Douglas krabic. Podle vůně typuju, že tady budou nějaký ty svíčky. Ano, tohle je ta vánoční kolekce svíček Douglas, Salted Caramel and Vanilla. A ano, vzala jsem jich spoustu, protože si myslím, že právě ty oříšky a čokoládky, vlastně takový to vánoční ořechový mlsání, plus třeba nějaká hezká svíčka, je to takový jako milej praktický dárek. Já si dávám záležet, jako já doufám, že to ocení ti obdarovaní, ale já to fakt vybírám s láskou. Takže tady bude velká spousta těchto z těch svíček. V téhle krabici toho teda moc nebylo, ale byla to ta nejlehčí. A potom jsem vzala ještě tenhle ten set se sobíkem. Ježíš, to je roztomilý. A v něm teda najdete štětec na masku, čelenku s parohama, potom výživnou gelovou masku a výživnou hydratační plátínkovou masku. Mně se to strašně líbilo. Já jsem si říkala, že to někomu přihodíme, kdo má třeba dceru ve věku 15 až 25, možná 15 až 30. Teď teda krabice 2 a krabice 3. Vzala jsem pár takovýchhle malých set, které jsou v takovémhle krásném jakoby dárečku v pevný papírový krabičce Winter Express, protože jsem si opět říkala, krásný praktický dárek. A i když to dáváme do tašky chlapovi, tak jsme si říkali, že to může dát manželce nebo dceři a budou mít radost určitě i tak. Tohle je teda obsah, kdyby to někoho zajímalo. Body wash, hand cream, bath fizzer, body oil, takže taková je jako opravdu ucelený balíček. Dál jsem tady vybalila tyhle svíčky opět, to je ta vánoční kolekce Douglas Christmas Spirit, bergamot and cinnamon, takže bergamot a skořice. To je tak strašně krásná vánoční vůně. Z tohohle úplně cítíte Vánoce. Naprosto to miluju. Vzala jsem si určitě nějakou i pro sebe, protože voní fantasticky. Výhodně na Black Friday jsem tam pořídila i tyhle krásný origami, skládaný papírový sety od Rituals. Tenhle je konkrétně pro muže. A pak jsem vzala Ritual of Ayurveda. Tyhle sety jsou to vlastně ty samý, mají takovouhle krásnou pečeť na sobě.
jako neříkejte mi, že to nevypadá krásně, tak těch jsem taky vzala několik k těm pánským. Jako já vám něco řeknu, já na to koukám, já to vybaluju a chci to pro sebe. Já to chci pro sebe, podívejte se na to. Tady je taková zlatá gumička, pečeť, Ježišmarja, Sauvage Garden, krásná sada, room spray, difuzér, svíčka. A poslední dvě krabice, krabice 4 a 5 z Douglasu. Vzala jsem ještě jednu, možná dvě, tyhle větší sady rituálu v Ayurveda, protože tu parfumaci mám moc ráda. Tady je body scrub, sprchová pěna, tělový krém a svíčka. Navíc prostě Ayurveda nádherně voní. Taky jsem vzala spoustu mídílek. Tohle jsou klasický mídla. A jsou tak strašně krásně zabalený. Je to taková maličkost, drobnost a navíc s rolničkou. Vánoce jsou tady. A svíčky Douglas do třetice Pine and Patchouli, takže jedle a patchouli, která vůbec nevoní jakoby výrazně ostře, až jakoby zeleně, potom patchouli, to patchouli tam je velice jemný, voní jako jehličí. Jako bude vonět čerstvě uřízlej stromeček, který si postavíte uprostřed obýváku. Tak takhle. Další mídílka, tentokrát se skřítkem a s dárečkem. Pár pánských sad Douglas Man Energy Set, kde máte všechny věci, které by mohli muži potřebovat. A úplně poslední tenhle set od Rituals akorát Sakura. A já jsem teda obsah 6 krabic dala do 2 krabic. Je tady naskládaný úplně všechno z těch věcí, které jsem vám ukazovala. Ty krabice teda budou mega těžký. Tady jsou takhle ty ořechy a pak jsou tady naskládaný všechny ty ostatní věci, všechny ty sady, všechny ty dárečky a takhle to zabalím a pak to odvezeme, aby jsme to před Vánoci na vánočním firemním večírku mohli dát do tašek a předat lidem a udělat jim radost. Doufám, že budou mít radost. A realita na druhé straně je asi takováhle, po tom, co jsem to všechno vybalila. Ano, budu to teďka uklidit. Jako sníh tady je docela dost. Víte, že už dost sněží, když se stane tohle. Ano, jdu s tím okamžitě něco udělat. A protože mě teda čeká hodně uklízení a ještě chci natočit přiblížený záběry do nákupu a PR balíčku do videa, co jsem vám dneska taky natočila, tak já už se s vámi na tomto místě rozloučím. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil, že to pro vás bylo zajímavý, přínosný, inspirativní nebo jenom třeba odpočinkový, že jste se odreagovali, že jste se opět o malý kousek víc navnadili na Vánoce. Pokud se vám video líbilo, já budu velice ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat, pokud to ještě neděláte, a můžete mě taky sledovat u mě na Instagramu. Já jsem za každý ten palec nahoru i za každý váš komentář moc ráda a moc si jich vážím. Já nemůžu dejchat, já jsem teďka nosila ty krabice, takže jsem trošku zadejchaná. Každopádně to už je ode mě opravdu vše. Užijte si nádherný zbytek dne a já se na vás budu těšit zase příště, velice brzy, u dalšího dílu Vlogmas. Ahoj! Koukám jenom, jak vydržel ten make-up z dnešního videa. Já si myslím, že dobrý. Co myslíte vy?